Ze života hmyzu, dějství druhé kořestníci. Jedeš? Co to děláš? Pomalu, pomaličku. A když ona už má zase hlad, ta larvička moje? Dosvědčuji. Toto zde ale není k jezení, pravím já. Pozor, opatrně, sakra pozor. Samozřejmě respektuji a radím jim. Nestalo se jí nic? I toto, jej, kdepak? Viď, kuličko, že nic? Ach, jich to bylo ale leknutí. Ty naše kuličko drahá. Ty náš kapitálku, ty naše všecko. Ty naše jměníčko zlaté. Ty naše radosti jediná, ty, co jsme si našetřili. Od huby si utrhali. Co jsme se nahrabali, než jsme si tě uhnětli. Ty naše sluníčko, ty náš skvoste, ty náš majstr štyku, ty. Já hladovím, otče. Ajajajajaj, chrobáčku. Co? Já se nejspíš zblázním samou radostí. Já se zblázním samou starostí. Má strašlivou úzkost, chrobáčku. Aby nám ji tak někdo neukradl. V tomto prožluklém lese. Potěšeníčko naše. To naše všecičko, všecko. Naši kuličku? Dovolíš, drahoušku. Náš kapitálek. Naše zlato, zlatíčko. Proboha, nestrašně, ženo. Proboha, ne. No ano. Naši kulatost skvostnou. Náš život, živůtek. Naše celé pomyšlení, pomyšleníčko. Otče, ty jsi mne opustil, copak? Počkej, ženo, počkej. Zůstaň tady a hlídej. A pozor dávej, pozor veliký. Chrobáčku, manželi, kam zas letíš? Důlek hledat, dělíček. Hluboký, přehluboký důl. Miláčka zahrabat, zlatíčko ošetřit. Hlídej. Já tu zcela už bezostyšně uvažuji o smrti, otče. Mám hlad. Strašlivý hlad. Chrobáku, chrobáčku, počkej. Chrobáku, neslyší. Truant, vrták, pitomec. A mi to samozřejmě nechal. I s takovým majetkem prostě. S hodnotou takovou. Uprostřed lesa. Uprostřed černého lesa. Chrobáku, chrobáčku. Hlad hladoucí, otče. Hlad zvící věčnosti. Nic, kuličko. Hezky čekat a být hodná. Já hnedličko. A čekat, nebát se. Čekat. S dovolením. Pryč jsou? Oba? Můj okamžiček konečně nadešel? Konečně, jo, konečně. Stop! Co to děláte, osobo? Z cesty, chlape. Kam to valíte? Počkej, stůj! Kapitálek můj, zlato mé všecičko. Valím ho do bezpečí. A ono je to vaše? Já až doposud myslel. No, my až doposud mysleli. Hybaj, kuličko, bal se. Teď se majetečku, klenote můj přelíbezný mé všecko všecičko. Bože, díky! Já hladovím, strašně hladovím, papa. Pozor, chlape, ano. A kulička je z něco, a kulička je z dílo. No tak moment ale, moment. Kde pak je ta kulička? Kde pak je? Ta naše kulička, moje drahá kulička. Zrovinka tetí. Tady, tudy, tam. Zloději? Zloději! Ale skutečně před malou chviličkou. Ale skutečně před úplně malou, malinkatou chviličkou. A to je v rohu, vrať mě ji! Vrať nám ji! A tudy pravíte? Tudy, tak.
Cesta je všude, co? Zlatí motýly. Já hladovím! Motýly krásný, drobátko střeštění, světová smetánka věčného páření. Ta společnost saloní, ty loupé rýmy, sociální požitků života z té balky nejtenčími. Moudře se drží země, věří jen v to, co trvá. Krátce je cítit rozkoš, dlouho je cítit mrva. A kulička je z něco a kulička je z dílo. Když práce nevoní, zavoní výdělek. Miluješ pro sebe, buduješ pro celek. Pracuješ pro jiné a mamoníšli ilu. Inu! Mamonit jest cnost, když jde o rodinu. Ale když je to k čertu jenom hmyz. Ale prosím nerušit, je to řeč o rodině. Rodina má svá práva, rodina všecko světí. Rodina všechno světí. Ale kde bys třeba krát, vždyť jsou tu sakra děti. Vždyť jsou tu sakra děti. Tak je to prosím a všecko je v tomhle bodu. Všecko je v tomhle bodu, co jeden neudělá pro zachování rodu. Tak, a kde je kulička? Mámo! Ta velká smrdlavá koule? Ano, ano, mé zlato, můj majeteček, mé všecko všecičko. Kde je má krásná macatá boubelatá kulička? Když jsem o ní nechal starou, kde pak je? Kde do prdele je? A vaše paní, taková ta stará, tučná, hubatá, steklá špinavá plundra? Popisujte ji věru dokonale. Kam dala naši drahou kuličku? Mou drahou kuličku? A už jsme to říkali paní Choti. Tu si tudy odvalil jeden takový, dělal, jako by snad byla jeho. Cože? Odvalil? Bože na nebi! Zloději, vrahové, zabili mne! Spíš mi vrte můj život, než nemou kuličku! Vrahové, vrahové! Dej pozor, ženuško, velký pozor, ať nekoupítneš. Už je to tu, už je to tady, náš byteček, náš zgrundurový příbyteček. A pozor, neublížila sis? Ne, cvrčku, nebuď směšný už zas. Promiňte. Musíš být opatrná, miláčku. Čekáme rodinu. A teď zavřít kukadla. Držet je zavřené, ještě držet. Otevřít, tak. A tohle je naše prostě. Jak se ti líbí náš nový byteček, naše hnízdečko, naše rezidence? Ach, cvrčku, jsem jaksi unavená. No, sedni si, sedni. Dušičko, sedni si. Počkej hezky pomaloučku, nespěchej. Tak, jak se ti tady líbí? No, ta dálka, to stěhování. Ne, ne, cvrčku, cvrtíčku. Ty opravdu, ale opravdu nemáš rozum. A kdo to stavěl vlastně? Panečku, jeden takový cvrček. Tak? On se odstěhoval, co? Do něčeho lepšího, co? Včera ho napíchl ťuhík na trn. Ještě tam třepe nožičkami, za rohem. Takhle. A já ti šel kolem. Viděl jsem to a hned mě napadlo. Jáško, to je příležitost, to je štístko, co nás potkalo. To se postěhujem, jemine. Třeba nožičkama? Za rohem? Cvrčku, to snad ne. Veď máme to, ale štěstí. Velikanánské štěstí. Tralala, tralala, tralala. Juhu, mámo, mámo. Cvrčku. Mně je ti tak nějak divně, nicméně, ale... Hele, jemináčku, snad už ne tvoje hodinka? No to by bylo. Ale prosím tě, běž. Ha, kam jdeš? Cvrčku, je to nejspíš tu. Já se bojím, já se opravdu bojím. Ale maminečko, prosím tě, není čeho se bát. Je to z vás...
Ne každá. Zvládne to všechny před tebou, ty to taky zvládneš. Hele, mamko, narodil se malý cvrčíček, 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 u postýlky stály mu maminka, mamka, tatíček. Cvrčíček, cvrčíček, cvrčíček. No a vidíš, a je dobře, a stačilo tak málo, trošku si pospívat. Příště klidně sama to praktikuj. No ale nic, já musím běžet. Cože? Kam? Do práce? Jak do práce? Ty mě tu necháš samotnou? Cvrčku, ne! Trochu to oběhnu tady, víš. Ohlásit se, zaťukat tam, trošičku se uvést na paloučku, pokecat, představit se, kontakty navázat. Pusinku? Cvrčku, prosím tě, ne. Já mám hroznou přetuchu. Ale prosím tě, jdeme s přetuchami nějakými. Pádušinko, buď opatrná, hned budu zpět, v cukuletu, přísahám. Cvrčíček, cvrčíček, cvrčíček. Jaj. A vy jste prosím pěkně kdo? Já? Já jsem ten, kdo se dívá a zří. Ach bože, vůbec vám nerozumím. Máte děti? Cvrčíček, cvrčíček, cvrčíček. Ne, nemám. Já pod manželskou peřinou nevilých, dojemnou lásku rodinou, ani to hřejivé štěstí mi nad hlavou vlastní střechu, ba ani v tu teplou radost cizího neúspěchu. Já... promiňte, ale není tady můj muž? Nikoliv, bohužel. Tak kde je ten blbec, ale zatroleně už? Co je? Mně je vám tak nějak divně. Aha, že by konečně nějaký maso? A sakra! Hrozně, hrozně divně. No, vítám tě na palubě, miláčku. Vražda, vražda. Z cesty. Krobáčku, kde tě mám? Viděli jste? Krásná práce, což? Viděli, všichni jsme viděli. Silná osobnost se musí uplatnit, i kdyby na chleba nebylo. Jen co je pravda. Skutečně ano. Ano, jsou tací, kteří to tvrdí. Nicméně, teď je to k čertu jenom hmyz. Je to k čertu jenom hmyz. A jak to hřeje splnit ten úděl, ten kus své práce, když splníš to své poslání prostě otcovské. To panečku povznáší. Mám konečně pocit zadosti učinění. Tak co, drahoušku, máš dost? Zlatíčko moje, můj drahokami, mé všecko, všecičko. Mám furt málo, papa. Skutečně? Tak to já už zas běžím, servítore. Mimochodem, co ta kukla tamhle? Skutečně by tam nebylo ani trošku masa? Ne, nebylo. Nebylo jsem si jist. Jseš úplně neschopný, papa. Mlsej, děťátko, mlsej a mlč. Však já ti ještě ukážu neschopného papínka. Minutku. Fuj, pardon, ten starý vrah. Jsem se z něho orosila úplně. Další paní na hlídání. Vítejte na palubě, drahoušku. Hlad mám, hlad. Rozumíš, trumbero? Já už mám zase hlad. Papej, miláčku, papej. Tam máš tu cvrčkovou přece. Papej, já ti ukážu neschopného otce. O, stvořiteli, jak se na tohle můžeš dívat? O, stvořiteli. Ženuško, tak jsem tady. Kde pak jsi, miláčku? Kde pak jsi, koprtínko moje?
Sakra. Do prčic. O, larvičko, a bude i náš šup. Papej, miláčku, papej, už za chvilku. No, ale no tak srdce. Přestaň tlouci. Vždyť je to jenom hmyz, vždyť jsou to jenom brouci. Žijí svá malinká dramata mezi stébly trávy. Pravý jen hmyzí boj, pravý jen broučí mravy. Jinak se žije hmyzu, jinak se žije v životě lidí. Ach, být zas mezi lidmi. Pak jeden aspoň vidí, že přece je něco lepšího, než by ta hmyzí havěť. Člověk ten nechce jen žrát, chce tvořit, chce stavět. Člověk chce něco víc, než aby se napás. Život chce muže. Život chce hrdiny. Život chce zápas. Místčiky rozkošné. Sladké tření. Sociální požitků života. S té balky nejtenčími. Co pak zas? Ach, ten hmyz. Zatracená škytavka. Tolik toho sehrat. Já jsem úplně blbá. Vlastně ne. Jsem dobrá. Jsem vynikající. V přežírání. Tati, tak kde je ten pitomec? Tati. Já mám už nejspíš zase hlad. Tak kde pak jsi zase? Tati, hop, hop, hop.